Dobrý večer, ahoj. Vedro, co? No, jo. Ale fajn, že jste tady i tak. Takový krásný den. A vy jste tady. Nedávno jsem četl takový zajímavý článek o tom, že vědci konečně vynalezli lék na nesmrtelnost. A bude to pravda, protože to psali na iDNESu. A lék na nesmrtelnost údajně spočívá v dětský krvi. Dětská krev údajně zpomaluje stárnutí buněk. Klidně si to vygooglete. Jo, vím, že vás napadá všechny to samý. Afrika jako kontinent konečně dostane svůj nespochybnitelný smysl. Kdo by si pak nevěl na malý safari? Protože kdo by nechtěl být nesmrtelný, kdo by nechtěl přestat stárnout, být tady napořád, napořád pracovat jako account manager v marketingové společnosti, hned vedle toho týpka s poruchou potních žláz. Protože on tady taky bude napořád. Ten jako váš šéf a vaše manželka. Jestli jednou se bude rozdávat nesmrtelnost, tak mě by měli vynechat. Čistě proto, jestli na světě existuje nějaká elementární spravedlnost. Protože dělám všechno proto, abych umřel co nejdřív. Přitom by to nebylo tak těžký žít. Fajn. Dneska jsou na všechno návody. Plný internet je návodu na to, jak správně žít. Takový to, znáte to, 5 jednoduchých a snadných způsobů, jak žít zdravě a pozitivně. Možná jsou jednoduchý a snadný, ale já to nevím. Protože na to seru. Ani si to nepřečtu. A nevím proč. Takový ty věci jako víte, kolik kalorií spálíte jedním kliknutím myši? Víte kolik? Já taky ne, protože jsem na to ani neklik. A tyhle ty lidi, kteří tohleto dodržujou, ty by měli být nesmrtelný. Takový ty lidi, co se ráno probudí s úsměvem tak širokým, že by je mohli lepit na rodinný balení lubrikačního gelu. Což doufám neexistuje. Potom si jdou zaběhat a vezmou to přes farmářský trhy, aby mohli připravit 5 chorovou snídaní pro svoji posranou šťastnou rodinu. Pak ještě upletou svetr z recyklovaných petlahlí. Pak teprve jedou do práce. Na kole. Tyhle lidi by měli být nesmrtelní. Ty si to zaslouží. Lidi jako já by tady měli být jenom proto, aby mohli pít krev, což dělají. Chci říct, tyhle ty návody, jak dělat věci dobře, dneska je toho fakt plno. Celý internet, všichni vám jenom cpou, jak máte věci dělat dobře. Všechno, i o módě. Každý už dneska ví, že ponožky v sandálech jsou špatně. Dokázali jste to. I můj děda v pohraničí už pálí všechny svoje sandály, aby náhodou nepřišel odsun. Dobrá práce. A sex. Všichni vám dneska radí, jak si dobře zašukat. Protože už to asi neumíme. Už to ví jenom klimakterický redaktorky Blesku pro ženy. A oni to ví. Oni ví moc dobře, jak to dělat správně. Ale víte, který rady myslím takový to? Potěšte svou partnerku. Nebuďte jako zbíječka, jenom dovnitř, ven a konec. Takže děkuju. Teď vím, že můj penis má uvnitř udělat trojitý salto z 5 vruty. Pěkně se uklonit a zatančit mambu. Protože dovnitř, ven, jediná věc, co znám. A v který jsem dobrý. Zjevně od nějaký doby nestačí. Nebo okořeňte svůj milostný život. Buďte romantik, zapalte svíčky. Tak to všichni známe, že jo? Jak jsou svíčky super. Když jste uprostřed toho. Takhle vypadá můj sex totiž. Odhánění much, nevím. Každopádně jste nějakou formou uprostřed toho. Ale jediný, co vás zajímá, jsou ty svíčky. No už je vidím. A úplně mě to bere. Protože svíčky, oheň. Oheň je vzrušující. Taky máte občas chuť uprostřed sexu říct, lásko, přinesem kanistr benzínu, pojď se zapálit.
pohrajte si trochu ve svém milostném životě. Buďte kreativní, zkuste třeba jídlo, zkuste šlehačku. Kdo spojil šlehačku se sexem? Kdo to byl? Protože šlehačka je tak sexy. Protože se dává na dorty. V cukrárně, kam jste chodili s babičkou. Tak jo, to je ode mě všechno. Díky moc, jste skvělí. Mějte se. Tak.